Magnesia Litera, nominace. Pavel Škácha a kolektiv Jáchymov. Rozsáhlá, instruktivní a bohatě ilustrovaná publikace pojednává o Jáchymově jakožto světově známé mineralogické lokalitě. Najdeme tu pasáže o historii nálezu stříbra a smolince, přehled geologie a ukázky minerálů. Poutavý výklad je výsledkem mnohaletého bádání autorů v archivech i v podzemí rudního revíru. Zda kniha vyhraje, sledujte na ČT Art.